ty samý státní zástupkyně. Jako už jenom tohle je podle mě důvod pro zbavení funkce. Jo. Samo o sobě. Jestliže tohle neví, nebo to nechce respektovat, jo, to už je celkem jedno. U té varianty nechce respektovat, ta je samozřejmě ještě daleko horší. Tam je ještě otázka, jestli k tomu teda nepřistupuje rovnou zneužití pravomoci veřejného činitele. Že? To už je potom rovnou trestný čin. To už není hloupost, to je trestný čin. Poměrně závažný. Teďko si vím, že jsi člověk, který s tou justicí je ve styku tak nějak pravidelně, prostě velmi inteligentní a tak dál. A takový se obyčejný člověk, který s tím zkušenosti nemá. Dostane do spánu. No, to jsou chudáci. To jsou chudáci, jako tyhle lidi samozřejmě v té vazbě potkáváš, jo. Občas je tam vidíš a když vidíš, že oni vůbec... Já jsem třeba narazil na jednoho kluka, jako byl to grázel, byl to gauner, loupežník a tak dále, ale nicméně přece jenom, když jsem viděl nejenom ten rozsudek, ale i to odvolání, co proti němu bylo napsáno, jo. To byla nějaká advokátka ex offo. Tam šlo o to, on spáchal nějaký loupežní přepadení, přepad benzínku. Ovšem zajímavý je to, že on je sice fyzicky jako přepad von, ale veškerou instruktáž, jak to má udělat a tak dále, mu dal někdo jiný. Jo. Dokonce ho na to vybavil. Jo. Takže z logiky trestního práva jednoznačně plyne, že to je ten hlavní pachatel. Jo. Přitom ten, co mu ty instrukce dával a tak dále, tak údajně proto, nebo zřejmě teda proto, že spolupracoval s policií, tak dostal podmínku. A tenhle kluk dostal 5 let na tvrdo. Jo. A když jsem se do toho podíval a teď jsem viděl to odvolání, kde byly jenom nějaký bláboli o tom, že je blízký věku mladistvých a tak dále, ať k tomu soud přihlédne, tak jsem si říkal, oni jsou snad blbí úplně všichni, to není možný. I to je přece naprosto zásadní pochybení, to je základní vada toho rozsudku v tom, že nerozlišil, kdo je iniciátorem a kdo je pachatelem trestního činu, přičemž ten iniciátor páchá trestnou činnost daleko závažnější, že jo. Jako když někoho navedu, když navedu 5letý dítě, ať tamhle jde rozbít v okno, tak za to můžu já, ne to dítě. Jo, protože to třeba, a navíc ještě teda u kluka, kde sami tvrdili, že je blízký věku mladistvých, no tak samozřejmě ten asi těžko mohl, nebo možná mohl, no ale má určitě ty možnosti posoudit nebezpečnost toho jednání daleko menší, než ten, kdo ho navedl a kdo ho tam poslal, že jo. No, takže tak a já když jsem mu to potom, já jsem mu napsal jako doplnění k tomu odvolání a poslali jsme to na ten krajský soud v Pardubicích. A on jenom koukal, jo, a když jsem mu to potom vysvětloval, tak jsem na mě koukal jak blázen, protože jako si samozřejmě myslel, že ve vězení to jsou všechno dyliny jedna vedle druhý a teď když viděl jako takhle sepsaný odvolání, který neměl ani od té advokátky ex offo, no tak prostě němě zíral. A říkal, no jo, no, teď to je vlastně všechno pravda, že jo, jako, no, já mu povedám, no, a ještě je taky pravda to, že tohle z toho ti měla říct minimálně ta advokátka, teda, když už to neviděl soudce, jo. No, takže tam se dějou naprosto zásadní pochybení, opravdu, já jsem pevně přesvědčený, že kdybych vzal ty trestní rozsudky jeden vedle druhýho, tak tam v 90% z nich najdu takovýhle boty. Jenomže ty lidi se neumějí bránit, tak si to potom odsedějí, což je samozřejmě už potom jejich problém, jo, to soudce to nepálí. Jo, můžeme pokračovat? No, nebavili jsme se ještě o jedné věci, a sice o tom, že jsem byl v té vazbě přes volby a že je docela zajímavý, že teda každé 4 roky, když jsou volby, tak jdu do vězení, že jo. Před 4 rokama mě zavřeli taky a pan prezident mě musel pustit, pokud nechtěl slyšet námitky, že ty volby mohly být neplatné, protože já jsem byl na jedné kandidátní listině. A ta strana celkem právě namítala, že když má zavřenýho kandidáta, tak asi nemůže absolvovat volební boj v rovných podmínkách jako ti ostatní. A pan prezident to tehdy uznal a propustil mě na svobodu. U těchto voleb se domnívám, že sehrál roli přesně opačnou. A že jsem v té vazbě byl minimálně s jeho vědomím, to zcela jistě, to lze prokázat, že jsem tam byl s jeho vědomím. Ale já si dokonce myslím, že s tichým souhlasem a v krajním případě dokonce na jeho požádání nebo pokyn. Já si myslím, že on asi neuděluje osobně pokyny soudcům, ono se u nás tak obecně naznačuje, jo? Že se jim jako naznačí, že třeba tohle projde. Jo? Usuzuju tak z několika skutečností. Především ze skutečnosti, že ti soudci, co to až do teďka soudili, nechci se teda dotknout teďka toho posledního odvolacího senátu na krajském soudě, ten ještě vypadal jakž takž, řekněme, v rámci možností, ale rozhodně to platí o Koudelkovi a pak to taky platí o té soudkyni krajského soudu, která rozhodovala o té vazbě v první fázi, to znamená ta soudkyně Sochorová. Ty jejich zdůvodnění, ty byly prostě tak ubohý, tak hloupý, tak směšný,
že jsem si říkal, že to snad není možný, aby tohle někdo napsal, když by věděl, že by se za to někdy musel zodpovídat, nebo už jenom to třeba vysvětlovat před kamerou. Jo. Že prostě jim někdo musel říct, že tohle nikdy nikde vysvětlovat nebudou. Že museli mít pocit, že nad tím někdo drží ochranou ruku. Ten Koudelka úplně určitě, to je prostě chudák, který udělá, co se mu řekne. To je člověk bez vlastního názoru, který jeho životním programem je škodit ostatním, jo, to je celý. Pokud by věděl, že z toho bude nějaký průšvih, zrovna v mém případě, tak mě prostě vynechá, bude škodit někomu jinému. Že? Jenomže on ten pocit neměl, naopak měl pocit, že se neobyčejně zavděčí, že? Když bude škodit zrovna mě. No, takže jsem o tom přemýšlel a jako zvažoval jsem, proč zrovna jako takhle, že jo. Krom toho, když si vezmu třeba ty předchozí vazby, zjevně taky nezákonný, za který třeba už jsem byl odškodněný, vždycky byly daleko kratší, že jo. Ty většinou do tří týdnů mě ten odvolací soud pustil a naraz ne. A dneska máme jak dlouho po volbách? 14 dní nebo 3 týdny, tak nějak, že jo. No, takže celkem vyšel i ten předpoklad, že jenom bude po volbách, tak prostě se začne krajský soud starat, aby mě pustil z vazby, a přesně to se taky stalo. Tak se člověk ptá, proč, jo? Jako, proč je takovej zájem, jako abych byl na volby vazby. Že? A já se přiznám, že mě to začalo celkem jasně svítat, když jsem viděl volební výsledky. Když jsem se poprvní teda ve vazbě seznámil s volebními výsledky, zejména se skutečností, že ODS ztratila ve volbách 830 tisíc hlasů, to znamená skoro milion hlasů. V zemi, která je tak malá, jako je Česká republika, no to je prostě ostuda, to je neskutečná ostuda. Přesto Nečas má tu drzost, že sestavuje vládu, že jo, že prostě člověkem, který rozhoduje o tom, kdo u nás bude vládnout příští 4 roky. A já jsem si uvědomil jednu věc, a zejména teda po té, co jsem napsal ten dopis do Reflexu. V Reflexu totiž vyšel článek o Nečasovi, respektive rozhovor s Nečasem. A byla tam jedna pasáž, která mě teda naprosto šokovala, kde bylo, že je svatý, že na něho nikdo nemůže nic najít, a že když se ho ptali teda, jestli by aspoň pro zábavu nevytáhnul nějakýho kostlivečka ze skříně, takže chudák Nečas vůbec nevěděl, co by teda měl říct. Jo. Prostě v životě nikomu nic neudělal, v životě neskřivil nikomu ani vlásek, ani stéblo přes cestu nepoložil. Já jsem si říkal, může tohle někdo jako napsat s vážnou tváří, jako po té, co ví, že před 2 rokama jsme mu stáli před úřadem, že o nás vykládal, že jsme špinavci, o kterých by si ani špičku své boty neušpinil, nebo do kterých by ani špičkou své boty nekopl, nebo jak to přesně sformuloval, že jo, na který volal policii už jenom, když jsme chtěli proniknout na tiskovku, na což jsme jako řádně zaregistrovaní novináři měli samozřejmě právo, že jo, neváhal tu tiskovku celou rozbít, jako odročit o půl hodiny Luboše Pateru tamhle vyšetřovat na policii ve Vyšehradský celý den, že jo, jako jak může takovýhle člověk vůbec ho napadnout, že je svatý nebo že je bez viny, jako tenhle člověk by v politice vůbec neměl co dělat, že jo. No a mně došla jedna věc, jako my to víme, že jo. A my jsme to mohli i dokázat, a to většinou osobníma zkušenostma. A většinu těch osobních zkušeností jsme mohli doložit, a to přímo ze stránek, že jo. Ty byly natočený, zdokumentovaný. Jako mě napadla jedna taková možná kacířská otázka, kolik by ODS dostala hlasů, kdyby jsme tohle všechno v tom předvolebním boji veřejně šířili. Kdybych já na těch mítincích vystupoval, třeba tam, kde vystupuje Nečas, a tohle to všechno veřejně vykládal. Jako dostala by méně o 830 tisíc nebo o 1 500 000. Jo, to je dneska otázka. A kdyby dostala o 1 500 000 míň, sestavoval by dneska Nečas vládu. A čí je Nečas kůň? Že jo? Pana Klauze, pana prezidenta. Takže my jsme bytostně ohrožovali tím naším působením na svobodě Nečase samozřejmě, ale přes Nečase teda ODS, a to velice, velice silně. Já si dokonce myslím, že někdo, kdo nebyl tak úplně blbej, a já prezidenta a jeho informace za úplně blbý nepovažuji, já se domnívám, že on má přístup k informacím a že je schopný si vyhodnotit situace. Já se domnívám, že tam někdo došel k závěru, že pokud my přes volební kampaň budeme takhle působit na veřejnosti, takže reálně hrozí, že ODS nejenom, že nebude ve vládě, nebo že ji nebude sestavovat, ale že tam ani nebude. A že prostě spadne ne na 20%, ale na nějakých, já nevím, 12, 13.